Ahojky, dneska tady... Počkejte, dáme nový začátek. Ahojky, dneska tady je Kom.cz a mám tady hosta. Ty voky. Jste se lekli. Já původně taky. Čau. Jméno. Barek. Dneska tady jsme 3. Ještě zaostřím napsal, počkej. Ten to mi rozpláclej. Hezky rozpláclej. Spinka. A dneska to bude Home Resumption Challenge. Přineste je. Přineste otroky. Tady jsou naše plněné koblížky. Oni jsou plněný? Jo, jsou plněný. Čokoládou. Plněný. Čokoládou. Mně se nezdá jako plněný. Jenom někdo... Počkat. Já to tady nějak naštílu. Tak chvilku. Počkejte. Tak nějak počkej. Počkejte chvilku. Tak už máme postaráno, viď? Jasný. A teď jdeme na to. Zatím mě tady zabavuji a Tak. Co mám k tomu dodat? Je to Chyba se s ním tady kámen dnešní papír. Jo, kámen dnešní papír teď. Vyhrál jsi. Vlastně to Ne, koblihu. Začínáme první. Ty vole, ta je celá rozteklá, to často se rozteklo. Ale prdne. Prdnutá. Prdnutá. Tak. Počkej. 3, 2, 1, teď. Vidíš? Jo. Zrovna koukám na holoj. Čakýho kledba. Čakýho kledba. Náš. Máš vyhraný. Ano, jsou no. Počkej, to jsme na tvůj kolo. Ne. Jo, to je na tvůj kolo. Tak já to mám vyhrát. No. Vyhrál jsem. První kolo. Oni jsou fakt plněný do háje. V Lidlu jsou plněný. A zatracený dobrý. A zatracený levný než tady. Tady to, tam to stojí 11 korun. To je co? A tam to je není plněný, no. Počkej, winner! Vidíš si. Já winner. Is winner. Je winner. Je vítěz. Ty jsme řekli, že jsem vítěz! Řekni mi is winner. I am winner. I'm winner. I'm winner. Ale jako první kolo jsem vyhrál já, to musím přiznat. Tak jo. Tentokrát svině nebudu. Tak. My jsme to ale stopli, protože natáčíme video, to by bylo blbý, kdyby nám do toho hrála telka. Počkej, já jen to zaostřím. Do háje. Motherfucker. Motherfucker, whoop. Koukejte se, koukejte. Ta máma je taková stará, vidíte. Hej, Brian. Zvrázčitá. Kom.cz, hej, Kom.cz. Takhle vypadá skoro. Říkej mi kompe. Tak kompe. Kompe.cz. Ale tak mě jenom, když mě chcete oslovit. Já mám úplně špinavou držku jak Joker do prdele. Co ty máš svět? Počkej. Ty svině. Dělej, já už to nemůžu držet, mě se to roztejká. Počkej, který si vezmu, který je citější, vezmu si ten citější. Je to sešhodný. Stejně to seženu za chvilku. Tak jo. Ale teď budem jenom jeden kousanec. Jo? Jak to chápeš? Jak to Počkej, myslíš? jednou si kousneš, potom to rozvěkáš, až potom si můžeš kousnout zas. OK?
Hej! A on byl dvojkou. No. Máš vyhraní. A zase jdou do prdele. Počkej, já to stopnu. Takže jednoduše, Brian podvádí. Já, konce to podvádí. Tak jo, já nevím, čemu mám to prodat, ale jmenuji se Brian. Ale prosím vás, říkejte mi Pompe.cz, když jsem na YouTube. Pedro. Takže on podvádí, protože to dal svýmu psovi. Jo, to udělám příště, jestli to znát, že to nedáme, tak to udělám příště. Takže jsem jako by vyhrál já, to si vždycky. Takže obě dvě kola jsem vyhrál já. You winner. A my už to nebudeme ukecávat a my se s váma loučíme a zatím. A já taky se loučím. Ahojky. Ahojky, ne ahojky. Ahojky. A zatím čau. Čau.